Hlášení o zpoždění. Vlak Eurocity číslo 258 Porta Bohemica společností České dráhy Linky X 3 ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 19 hodin 58 minut, který dále pokračuje ve směru Leipzig Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd 20 hodin 2 minuty bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. An announcement about a delay. Eurocity train number 258 Porta Bohemica of the company České dráhy, line X3 from Praha hlavní nádraží, scheduled to arrive at 19:58, which continues to Leipzig Hauptbahnhof, scheduled departure at 22, is running late by approximately 10 minutes. Please listen for further announcements. We apologize for the delay of this service. Hlášení o změně zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 179 Berliner Linky X3 ze směru Hamburg-Altona zvýšil zpoždění na 15 minut. Upozorňujeme cestující, že uvedená doba zpoždění se může změnit. An announcement about a delay. Eurocity train number 179 Berliner line X3 from Hamburg-Altona have been delayed for another 15 minutes. Please listen for further announcements. Zpoždění vlak Eurocity číslo 258 Porta Bohemica společností České dráhy Linky X3 ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 2 kolej třetí. Vlak dále pokračuje ve směru Bad Schandau a Leipzig Hauptbahnhof, pravidelný odjezd 20 hodin 2 minuty. Delayed Eurocity train number 258 Porta Bohemica of the company České dráhy, line X3 from Praha hlavní nádraží, is now approaching platform number 2, track number 3. This train continues to Bad Schandau and Leipzig Hauptbahnhof, scheduled departure at 22. Zpoždění vlak Eurocity číslo 179 Berliner společností České dráhy Linky X3 ze směru Hamburg-Altona přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 58 minut. Delayed Eurocity train number 179 Berliner of the company České dráhy, line X3 from Hamburg-Altona is now approaching platform number 2, track number 2. This train continues to Ústí nad Labem hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 19:58. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Zpoždění vlak Eurocity číslo 179 Berliner společností České dráhy Linky X3 ze směru Hamburg-Altona přijel k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 58 minut. Of the company České dráhy, line X3 from Hamburg-Altona
has arrived at platform number 2, track number 2. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 19:58. Passengers may board the train. The train is about to depart. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, vlevo, nastupujte do osobního vlaku číslo 66. Společnosti České dráhy, linky U8 ve směru Rumburg, pravidelný odjezd 20 hodin 35 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, vlevo, nastupujte do osobního vlaku číslo 54-55. Společnosti České dráhy, linky U28 ve směru Rumburg, pravidelný odjezd 20 hodin 41 minuta. Stanici Šluknov, vlak projíždí. Auf den Bahnsteig Nummer 2, Gleis Nummer 2, links, bitte einsteigen in den Personenzug Nummer 55. Der Gesellschaft der Drahe nach Rumburg, planmäßige Abfahrt 20 Uhr 41 Minuten. Na nástupišti číslo 4, kolej 8, nastupujte do osobního vlaku číslo 6617 společnosti České dráhy linky L2 ve směru Liberec, pravidelný odjezd 20 hodin 42 minuty. Rychlík číslo 1162, Ploučnice, společnosti České dráhy, linky R15, ze směru Liberec, přijede k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 20 hodin 16 minut. Osobní vlak číslo 6813 společnosti České dráhy linky U1 ze směru Chomutov, pravidelný příjezd 20 hodin 24 minuty, přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Rychlík číslo 1162, Ploučnice, společnosti České dráhy, linky R15, ze směru Liberec, přijel k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 20 hodin 16 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6813, společnost České dráhy, linky U1 ze směru Chomutov, pravidelný příjezd 20 hodin 24 minuty, přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6666 společnosti České dráhy linky U8 ve směru Česká Kamenice, Jedlová a Rumburg. Na nástupiště číslo 3, kolej 5, vlevo, pravidelný odjezd 20 hodin 35 minut. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6617 společnosti České dráhy linky L2 ve směru Liberec. Na nástupiště číslo 4, kolej 8, pravidelný odjezd
20 hodin 42 minuty. Na nástupišti číslo 1, kolej první, nastupujte do osobního vlaku číslo 6814 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a most, pravidelný odjezd 20 hodin 42 minuty. Na nástupišti číslo 1, kolej první, nastupujte do osobního vlaku číslo 6814 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a most, pravidelný odjezd 20 hodin 42 minuty. Rychlík číslo 676 Labe, společnost České dráhy, linky R20 ze směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 20 hodin 31 minuta, přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Rychlík číslo 676 Labe, společnosti České dráhy, linky R20, ze směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 20 hodin 31 minuta, přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Urychleně přestupujte do osobního vlaku číslo 6666 společnosti České dráhy linky U8 ve směru Rumburg na nástupiště číslo 3, kolej 5 vlevo. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5455 společnosti České dráhy linky U28 ve směru Dolní Žleb, Bad Schandau, Mikulášovice Dolní nádraží a Rumburg na nástupiště číslo 2, kolej 2 vlevo, pravidelný odjezd 20 hodin 41 minuta. Stanici Šluknov, vlak projíždí. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6617 společnosti České dráhy linky L2 ve směru Liberec na nástupiště číslo 4 kolej 8. Pravidelný odjezd 20 hodin 42 minuty. Na nástupišti číslo 3 kolej 5 vlevo. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6666 společnosti České dráhy linky U8 ve směru Rumburg. Pravidelný odjezd 20 hodin 35 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2 kolej 2 vlevo. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5455 společnosti České dráhy linky U28 ve směru Rumburg. Pravidelný odjezd 20 hodin 41 minuta. Vlak je připraven k odjezdu. Auf dem Bahnsteig Nummer 2, Gleis Nummer 2, links, bitte steigen Sie jetzt ein in den Personenzug Nummer 5455 der Gesellschaft Schütze Drahe nach Rumburg, planmäßige Abfahrt 20 Uhr 41 Minuten. Der Zug ist zur Abfahrt bereit. Na
nástupišti číslo 4, kolej 8, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6617 společnosti České dráhy linky L2 ve směru Liberec, pravidelný odjezd 20 hodin 42 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6614 společnosti České dráhy linky L2 ze směru Liberec, pravidelný příjezd 21 hodina 12 minut, přijel k nástupišti číslo 4. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6969 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží na nástupiště číslo 3, kolej 4, vpravo, pravidelný odjezd 21 hodina 24 minuty. Zastávky Choratice, Povrly, Roztoky a Mojžíř, vlak projíždí. Osobní vlak číslo 6667 společnosti České dráhy linky U8 ze směru Rumburg, pravidelný příjezd 21 hodina 19 minut, přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6667 společnosti České dráhy linky U8 ze směru Rumburg, pravidelný příjezd 21 hodina 19 minut, přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6969 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží na nástupiště číslo 3, kolej 4, vpravo, pravidelný odjezd 21 hodina 24 minuty. Zastávky Choratice, Povrly, Roztoky a Mojžíř, vlak projíždí. Osobní vlak číslo 5454 společnosti České dráhy linky U28 ze směru Rumburg, pravidelný příjezd 21 hodina 16 minut, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Der Gesellschaft für der Drahe auf Rumburg planmäßige Ankunft 21 Uhr 16 Minuten auf dem Bahnsteig Nummer 2 fährt ein. Der Zug endet hier. Osobní vlak číslo 6839 společnost České dráhy linky U1 ze směru Most, pravidelný příjezd 21 hodina 24 minuty, přijede k nástupišti číslo 1. Vlak zde jízdu končí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 5454 společnosti České dráhy linky U28 ze směru Rumburg, pravidelný příjezd 21 hodina 16 minut, přijel k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Děčín, hlavní nádraží. Der Personenzug Nummer 5454 der Gesellschaft
České dráhy aus Bromborg planmäßige Ankunft 21 Uhr 16 Minuten ist auf dem Bahnsteig Nummer 2 eingefahren. Der Zug endet hier. Bitte verlassen Sie den Zug. Do osobního vlaku číslo 6969 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží na nástupiště číslo 3 kolej 4 vpravo. Pravidelný odjezd 21 hodina 24 minuty. Zastávky Choratice, Povrly, Roztoky a Mojžíř vlak projíždí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6839 společnost České dráhy linky U1 ze směru Most, pravidelný příjezd 21 hodina 24 minuty přijel k nástupišti číslo 1. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Na nástupišti číslo 3, kolej 4, vpravo. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6969 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 21 hodina 24 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 1177 Ploučnice společnosti České dráhy linky R15 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný příjezd 21 hodina 38 minut, který dále pokračuje ve směru Liberec, pravidelný odjezd 21 hodina 40 minut, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 15 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Zpožděný rychlík číslo 1177 Ploučnice společnosti České dráhy linky R15 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 3, kolej 4 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Liberec, pravidelný odjezd 21 hodina 40 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 1160 Ploučnice společnosti České dráhy linky R15 ze směru Liberec, pravidelný příjezd 22 hodiny 7 minut, který dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 22 hodiny 9 minut, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, vlevo, nastupujte do osobního vlaku číslo 6668 společnosti České dráhy linky U8 ve směru Rumburg, pravidelný odjezd 22 hodiny 35 minut. Zastávky Březiny u Děčína a Malá Veleň vlak projíždí. Zpoždění rychlík číslo 1160 Ploučnice společnosti České dráhy
linky R15 ze směru Liberec přijede k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 22 hodiny 9 minut. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Spožděný rychlík číslo 1160 Ploučnice, společnost České dráhy, linky R15 ze směru Liberec přijel k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 22 hodiny 9 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6971 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Ústí nad Labem západ na nástupiště číslo 1 kolej 1. Pravidelný odjezd 22 hodiny 28 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 5270 společnost České dráhy linky U28 ve směru Bad Schandau, pravidelný odjezd 22 hodiny 41 minuta. Osobní vlak číslo 6669 společnosti České dráhy linky U8 ze směru Rumburg, pravidelný příjezd 22 hodiny 24 minuty přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6669 společnosti České dráhy linky U8 ze směru Rumburg, pravidelný příjezd 22 hodiny 24 minuty přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6971 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Ústí nad Labem západ na nástupiště číslo 1 kolej 1. Pravidelný odjezd 22 hodiny 28 minut. Hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 672 Labe společnost České dráhy linky R20 ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 22 hodiny 31 minuta bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Na nástupišti číslo 1, kolej 1, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6971 společnost České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem západ, pravidelný odjezd 22 hodiny 28 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 6668 společnosti České dráhy linky U8 ve směru Rumburg, pravidelný odjezd 22 hodiny 35 minut.
zastávky Březiny u Děčína a Malá Veleň vlak projíždí. Na nástupišti číslo 4, kolej 8, nastupujte do osobního vlaku číslo 6625 společnosti České dráhy linky L2 ve směru Česká Lípa hlavní nádraží, pravidelný odjezd 22 hodiny 40 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 5270 společnosti České dráhy linky U28 ve směru Bad Schandau, pravidelný odjezd 22 hodiny 41 minuta. Auf den Bahnsteig Nummer 2, Gleis Nummer 2, Link, bitte einsteigen in den Personenzug Nummer 5270 der Gesellschaft Zirke Drahe nach Bad Schandau, planmäßige Abfahrt 22 Uhr 41 Minuten. Spožděný rychlík číslo 672 Labe společnosti České dráhy linky R20 ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 22 hodiny 31 minuta, přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Spožděný rychlík číslo 672 Labe společnosti České dráhy linky R20 ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 22 hodiny 31 minuta, přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6668 společnosti České dráhy linky U8 ve směru Česká Kamenice, Jidlová a Rumburk na nástupiště číslo 3, kolej 5, vlevo, pravidelný odjezd 22 hodiny 35 minut. Zastávky Březiny u Děčína a Malá Veleň vlak projíždí. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6625 společnosti České dráhy linky L2 ve směru Benešov nad Ploučnicí a Česká Lípa hlavní nádraží na nástupiště číslo 4 kolej 8. Pravidelný odjezd 22 hodiny 40 minut. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5270 společnosti České dráhy linky U28 ve směru Dolní Hled, Šöna a Bad Schandau na nástupiště číslo 2 kolej 2 vlevo. Pravidelný odjezd 22 hodiny 41 minuta. Auf den Bahnsteig Nummer 2, Gleis Nummer 2, Link, bitte umsteigen in den Personenzug Nummer 5270 der Gesellschaft Zirke Drahe nach Dolní Hled, Schöna und Bad Schandau, planmäßige Abfahrt 22 Uhr 41 Minuten. Osobní vlak číslo 6968 společnosti České dráhy linky U1 ze směru Ústí nad Labem Západ, pravidelný příjezd 22 hodiny 55 minut, přijede k nástupišti číslo 1. Vlak zde jízdu končí.
stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6968 společnosti České dráhy, linky U1 ze směru Ústí nad Labem Západ, pravidelný příjezd 22 hodiny 55 minut, přijel k nástupišti číslo 1. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Osobní vlak číslo 6616 společnosti České dráhy, linky L2 ze směru Liberec, pravidelný příjezd 23 hodiny 10 minut, přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6616 společnosti České dráhy, linky L2 ze směru Liberec, pravidelný příjezd 23 hodiny 10 minut, přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Osobní vlak číslo 6928 společnosti České dráhy, linky U4 ze směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný příjezd 23 hodiny 48 minut, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Na nástupišti číslo 2, kolej 3 vlevo, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1993 společnosti České dráhy, linky U4 ve směru Lovosice, pravidelný odjezd 0 hodin 16 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 3 vlevo, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1993 společnosti České dráhy, linky U4 ve směru Lovosice, pravidelný odjezd 0 hodin 16 minut. Osobní vlak číslo 5271 společnosti České dráhy, linky U28 ze směru Bad Schandau, pravidelný příjezd 0 hodin 12 minut, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Der Personenzug Nummer 5271, der Gesellschaft der Drahe auf Bad Schandau, planmäßige Ankunft 0 Uhr 12 Minuten auf dem Bahnsteig Nummer 2 fährt ein. Der Zug endet hier. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 5271 společnosti České dráhy, linky U28 ze směru Bad Schandau, pravidelný příjezd 0 hodin 12 minut, přijel k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Děčín, hlavní nádraží. Der Personenzug Nummer 5271 der Gesellschaft der Drahe aus Bad Schandau, planmäßige Ankunft 0 Uhr 12 Minuten ist auf dem Bahnsteig Nummer 2 eingefahren. Der Zug endet hier. Bitte verlassen Sie den Zug. Přestupujte do spěšného vlaku číslo 1993 společnosti České dráhy, linky U4 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Lovosice, na nástupiště číslo 2, kolej 3 vlevo, pravidelný odjezd 0 hodin 16 minut.
Na nástupišti číslo 2, kolej 3, vlevo. Ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1993. Společnost České dráhy, linky U4 ve směru Lovosice, pravidelný odjezd 0 hodin 16 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, vlevo, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1995, společnosti České dráhy, linky U8, ve směru Česká Kamenice, pravidelný odjezd 1 hodina 3 minuty. Rychlík číslo 670 Labe, společnost České dráhy, linky R20 ze směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 1 hodina 1 minuta, přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Rychlík číslo 670 Labe, společnosti České dráhy, linky R20 ze směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 1 hodina 1 minuta, přijel k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Přestupujte do spěšného vlaku číslo 1995 společnosti České dráhy, linky U8 ve směru Česká Kamenice, na nástupiště číslo 3, kolej 5, vlevo, pravidelný odjezd 1 hodina 3 minuty. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, vlevo, ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1995, společnosti České dráhy, linky U8, ve směru Česká Kamenice, pravidelný odjezd 1 hodina 3 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3, kolej 4, vpravo, nastupujte do rychlíku číslo 671 Labe, společnosti České dráhy, linky R20, ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 4 hodiny 26 minut. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, vlevo, nastupujte do osobního vlaku číslo 6621, společnosti České dráhy, linky L2, ve směru Česká Lípa, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 4 hodiny 23 minuty. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, vlevo, nastupujte do osobního vlaku číslo 6621, společnosti České dráhy, linky L2, ve směru Česká Lípa, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 4 hodiny 23 minuty. Na nástupišti číslo 3, kolej 4, vpravo, nastupujte do rychlíku číslo 671 Labe, společnosti České dráhy, linky R20, ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 4 hodiny 26 minut. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, vlevo, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6621, společnosti České dráhy, linky L2, ve směru Česká Lípa, hlavní nádraží, pravidelný odjezd
4 hodiny 23 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3, kolej 4, vpravo. Ukončete nástup do rychlíku číslo 671 Labe společnosti České dráhy linky R20 ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 4 hodiny 26 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 21000 společnosti České dráhy ve směru Děčín, Prostřední Žleb a Dolní Žleb, pravidelný odjezd 4 hodiny 44 minuty z důvodu výluky nejede. V úseku Děčín hlavní nádraží až Dolní Žleb je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 21000 společnosti České dráhy ve směru Děčín, Prostřední Žleb a Dolní Žleb, pravidelný odjezd 4 hodiny 44 minuty z důvodu výluky nejede. V úseku Děčín hlavní nádraží až Dolní Žleb je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, vpravo. Nastupujte do osobního vlaku číslo 6850 společnosti České dráhy linky U24 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Ústí nad Labem západ. Pravidelný odjezd 4 hodiny 59 minut. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 21000 společnosti České dráhy ve směru Děčín, Prostřední Žleb a Dolní Žleb. Pravidelný odjezd 4 hodiny 44 minuty. Z důvodu výluky nejede. V úseku Děčín hlavní nádraží až Dolní Žleb je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, vpravo. Nastupujte do osobního vlaku číslo 6850 společnosti České dráhy linky U24 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Ústí nad Labem západ. Pravidelný odjezd 4 hodiny 59 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, vpravo. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6850 společnosti České dráhy linky U24 ve směru Ústí nad Labem západ. Pravidelný odjezd 4 hodiny 59 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2, kolej 2, vpravo. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6850 společnosti České dráhy linky U24 ve směru Ústí nad Labem západ, pravidelný odjezd 4 hodiny 59 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 6620 společnosti České dráhy linky L2 ze směru Čistá Lípa hlavní nádraží, pravidelný příjezd 5
hodin 3 minuty přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Na nástupišti číslo 3, kolej 5, vlevo, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6623 společnosti České dráhy linky L2 ve směru Česká Lípa hlavní nádraží, pravidelný odjezd 5 hodin 6 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 21001 společnosti České dráhy ze směru Dolní Hled, pravidelný příjezd 5 hodin 16 minut z důvodu výluky nepřijede. V úseku Dolní Hled až Děčín hlavní nádraží je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Osobní vlak číslo 6800 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Chomutov bude přistaven k nástupišti číslo 2, kolej 3. Pravidelný odjezd 5 hodin 30 minut. Osobní vlak číslo 6841 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží pravidelný příjezd 5 hodin 30 minut. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 6651 společnosti České dráhy linky U8 ze směru Česká Kamenice, pravidelný příjezd 5 hodin 17 minut, přijede k nástupišti číslo 4. Vlak zde jízdu končí. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6651 společnosti České dráhy linky U8 ze směru Česká Kamenice, pravidelný příjezd 5 hodin 17 minut, přijel k nástupišti číslo 4. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Stanice Děčín, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6841 společnosti České dráhy linky U1 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný příjezd 5 hodin 18 minut, přijel k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 21001 společnosti České dráhy ze směru Dolní Hled, pravidelný příjezd 5 hodin 16 minut z důvodu výluky nepřijel. V úseku Dolní Hled až Děčín hlavní nádraží je zavedena náhradní autobusová doprava. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou. Na nástupišti číslo 1, kolej 1, nastupujte do rychlíku číslo 673 Labe společnosti České dráhy linky R20 ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 5 hodin 26 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 3, v
vpravo. Nastupujte do osobního vlaku číslo 6800 společnosti České dráhy linky U1 ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Chomutov, pravidelný odjezd 5 hodin 30 minut.